Proč gorodulu, protože chci rychlostně tím nahoru. Chci tam Karla, když přišel v Opavě na zápas, do zápasu a ten zápas dělal úplně jinak. Karel, já jsem přijel od tebe, že jsi stoper, aby si tam byl takou agresivně šel, jak se v té Opavě. Jsi tam nastoupil, ty jsi došel do balonu, třeba dva kroky pozdě, ale náležel, dal zlokej, šlo tě cítit. Tak jak ten frajer, co tě tady potom sestřelil a ještě jednoho našeho stopera, myslím, že Michal Čapa nebo kdo. Ne, to je jedno. Cigio. Z toho, z Vítkovic? Peckovic, jo? Tak, Karel, to chci. A tě jde cítit, já to s nadsázkou, jsme skerované ruce, na pohled jde sebe strach si fusatý, ale to finish a já nebudu dělat charaktery, že teďka jednou vočem dám na pravého beka, jednou na stopera a teďka na levého beka si tu, já jsem tě tu koupil, abys tu byl, si alternativa 1 ze 3 na levé straně, tak teďka máš šanci, jdeš hrát, tak, ok? Já ti nebudu nic říkat, ty víš, co chci hrát levý bek, co my máme hrát, ty to víš. Já mám jenom strach, aby, ne strach, já jenom nechci, aby nám to tam utíkalo. David, přerušit, je to velké hřiště, volá to potom, to už teďka navarám na tebe, Honza Uhe. Pomáhat dozadu, to stejné omasta vzad na pravé straně. Prostě pomáhat, když je defenziva, pomáhat. Žádně vzad, vepředu zašití a necháme tam Davida samého, aby tam ti mladíci, a oni budou rychlí, tam na něho chodili jeden na jednoho nebo jeden na dva. Nebudu chodit jeden na dva, ty tam bude s ním. Jsi taky malý vrtkav a pomůžeš. Jeden chytá Kleine, druhý chytá do prostřed a prostě budete to zdvojovat, tak abys mu pomohl. Jasně, Honzo? Protože nehrál docela dlouho, nehrál měsíc. Takže a jak mu pomůžeš, a já to tady teďka říkám, jak to je dopředu, aby se pak neřekli, že tam furt frajer na ně chodí na sa jeden na jednoho a tak dále. Víc nevím, co mám říct. Tu hru. Pozor. Já jdu pozadu. Zhodnocení dnešního zápasu se zeptáme střelce jediného gólu Karla Skoupého. Kajo, jak vidíš dnešní zápas ty?
soupeř byl kvalitní, šlo vidět, že mají naběhané. Sice šance jsme měli, mohli jsme dát víc gólů. Druhou poločas už nás zatlačili, měli šance, Radim to tam podržel zezadu. A důležité 3 body, no, doma. Děkuju. Na zhodnocení dnešního zápasu se také zeptáme trenéra Josefa Kaluse. Jak byste hodnotil dnešní utkání, které jste viděl? Tak myslím si, že to bylo bojovné utkání obou strany a myslím si, že zasloužené vítězství Havířova. Ale na druhé straně zase to, ty Opavaci jsou sami takový běhaví kluci, takže dá se říct, že se ty vyrovnali v tý Havířov. Tak já fandím Havířovu, tak jsem rád, že body jsou doma pomalu a jistě se stoupe v tabulce nahoru. Děkuji za vaši názor. Tak jako vždycky, také po dnešním zápase se zeptám toho nejodpovědnějšího z celého manšaftu, to je trenéra mužů Miroslava Matušoviče, jak bys hodnotil dnešní utkání? Tak před zápasem jsme čekali, že nás čeká velice těžký soupeř a to se prokázalo v dnešním zápase. Byli kombinačně silní, jsou to mladí běhaví kluci, kteří nejsou nikdy na krok, mají základy z tréninku, protože mají prostě na to trénovat, co k tomu vedení, takže očekávali jsme přesně tenhle ten průběh zápasu, že budou běhat, že budou na míči, ale myslím si, že v tom zápase jsme byli nebezpečnější my, že jsme těch šancí měli daleko víc a mohli jsme je proměnit a pak by ten výsledek byl trošku jednoznačnější, ale nebuďme nenasytní. Vyhrali jsme, dali jsme jeden gól, jsou to 3 body doma, potvrdili jsme ty body zvenku, to jsem říkal před zápasem, že je strašně důležité a to se nám podařilo. Takže chválím soupeře za jejich výkon kombinační a na druhou stranu si myslím, že na šance to byla zasloužená výhra. Děkuji.